Takže tě všichni, já jsem Suzy, tady je se mnou Skřítě a Maruška. A my právě jsme na trampolíně, tohle to je teda náš kanál, jak už jste si asi všimli. To je fakt chytný. Ne, mě úplně si v tom videu děbali. Jeba, věděli. 10%. A právě zjišťujeme, kdo bydlí přímo tady vedle nás, protože tam čůraj furt. Takže sousedi paních Dobešových, který jste slyšeli, to ať nečůraj, tak se nám ozvěte do komentářů. Maruška? Ano? Řekni nám své pocity. To jsou velmi krásné pocity. Sorry. No ještě aby ne. Mě z toho brní ruka. Máš tvrdou hříšku. Viděli jste zasně a zemřeš? Mhm. Jo, ukázky. Ne, a se mnou s tobě... Kámo, jsme fotili. Jsme točili video. A prý s kámoškou... jakoby s kámoškou koukat nahoru a bez kámošky. Já jsem koukala, já jsem dělala jakoby bez kamošky a já jsem se prostě ty scénky lekla, já jsem si sice viděla už jako předtím, než se Zuzka přišla, ale prostě jsem se jí lekla. A já jsem se tak zaječila a ona taky. A proti ty se zleká toho filmu nebo mě. Bebe. Pak jsem jí to ukázala a ona opět začala se bát. Pre, já ne, to vydržím, to půjdu dál. A ne, no, aaa. Pre, pak tam ta scéna, jak tam jsou ty. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo, určitě dejte like, odběr, komentář, blablabla. Video blablabla. Ohovně. Oho, jo, video o hovně. To bylo vtipný. Proč si držím tu nohu? Já si musím stáhnout tu apku a musím to dát do čím menší ty přece. Maruško, rozluč se. Daš. Good. Daš good. Takže... Spas s machem? Ne. Spas s machem? Šajze. Grázu šajze. Tak jo, zatím se mějte krásně, omluvte moje beďady. Šerák je šajze. Šajze kade. Co jsi to řekla? Šajze kade. Ne, mluvím na ní. Hele Eli, tohle to je na náš kanál, tak něco povídej. Jo, přesně. Zmrzlím. Jo. Ty krávo. Ne, já tě zbiju. A to je mega vtipný. Co je vtipný? Tady to. To tam není nic vtipný. Takový kout. Ježíši. Takový kjenc. Já už jsem vlasy. Tvé strčuj se někam.